podvečer přeji všem přítomným. Dovolte i já připojil za obec a přivítal vás na dnešním předvánočním svátečním zpívání v pořadí, jak jsem se teďka dozvěděl od pana faráře, 7. zpívání zde v kostele Božského srdce Páně. Kulturní program, jak jsme si všichni také společně, jako vždycky, připravili pedagogové a jejich děti, a to z základní umělecké školy, mateřských škol a základních škol z Mariánského údolí a z Hluboče. Já jim za to velice děkuji a určitě se těšíme všichni na to, jak to pokračovat, nebudu déle zdržovat. Nicméně považuji za správné a potřebné poděkovat všem organizátorům těchto setkání a zvláště pak dobré duši paní Nikiskové, zde přítomnému panu otci Josefovi za to, že nám poskytl tento svatostánek, a samozřejmě děkuji také a v neposlední řadě panu Stojmenovi, kam se budeme moci odebrat do ski areálu, až tento program tady skončí, kde je připraveno menší občerstvení a samozřejmě také tradiční ohňostroj. Takže všichni jsou srdečně zváni a na závěr mi ještě dovolte, on to potom ještě zopakuje i pan farář, až bude mít závěrečnou řeč, mi dovolte, aby vám za obec za sebe popřál pokrytné svátky vánoční dětem štědrého až bohatého Ježíška a nám všem dohromady hodně zdraví v novém roce, budeme ho určitě potřebovat. Já vám děkuji v tento moment za pozornost a mějte se rádi. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Yeah, it's a cafe.